Ono to vycházelo z nějakých mých přesně předchozích profesních zkušeností. Já jsem vlastně, nebo já žiju v Praze, působím zde, nicméně učím i na vysokých školách, takže mám nějaký jakoby, kontakt s akademickým prostředím, ale to dělám posledních pár let. Nicméně, my jsme s kolegou Michalem Redvalem vlastně zakládali jako projekt designreader.org. Aktuálně ten web je vlastně mrtvej. Možná ta doména ještě nějak jako funguje, ale už je prostě nějak... No prostě, cílem bylo vytvořit vlastně takovou jako kritickou diskuzní platformu o designu a vizuální kultuře. Já jsem napsala vlastně za celou svoji nějakou tady tuhle kariéru po škole a při škole spoustu jako různých textů na téma jako design. Grafický design byla moje taková prvotní doména a postupně jsem se vlastně přeorientovala na design a teorii designu vlastně jako obecně. My jsme v rámci tady té naší platformy designreader.org dělali i vlastně diskuze na různá témata. Psala jsem do různých časopisů od Art and Antique přes Material Times. Aktuálně působím taky v projektu Institutu umění kreativnicesko.cz, což jsou vlastně témata spojená s kreativními průmysly obecně, nejenom teda design, a kde vlastně vykonávám jakousi jako novinářskou činnost. A tady potom vlevo dole, nebo uprostřed dole je obálka časopisu A2, kdy jsme v roce 2012 připravili číslo vlastně na téma angažovaný design. Jo. To bylo prostě něco, co mě vlastně vždycky dost zajímalo a vlastně jsem byla dost unavená z takového toho veřejného mínění a spojití designu jako o jakési objektové praxe, která vlastně je zaměřená především na nějakou jako produkci věcí, často tedy takzvaných těch designových věcí, které můžeme vidět vlastně za dveřmi jako galerii nebo design blocích a podobných jako veletrzích designu. A celkově jsem se snažila pořád vlastně v těch svých článcích o nějakou jako osvětu, jakože design teda není jenom prostě ta pěkná židle, která je prostě drahá, ale že je to prostě obor, který prostě zasahuje opravdu všechny různý jako obory, jako v podstatě jako lidského vlastně tvoření, nebo že je to něco, co nás jako obklopuje vlastně každodenně. Hodně jsem se taky věnovala bienále grafického designu, vlastně s Brnem jsem byla vlastně hodně spojená, jsem jako dodnes. Jezdila jsem na FAVu do ateliéru grafického designu dělat workshopy, v Moravské galerii jsem tehdy moderovala diskuzi o vizuální identitě Moravské galerie. Jsem součástí různých odborných porod, ať už jsou to nejkrásnější české knihy roku, nebo jsem členkou Akademie Czech Grand Design. A naposledy moje nějaká zkušenost s moderováním byla v rámci festivalu Uroboros. Tady vidíte vpravo dole takový jako screenshot vlastně z té diskuze, kde se teda sešel vám jistě dobře známý Roman Novotný a Markéta Dolejšová a Katarína Balážiková z Bratislavské univerzity a bavili jsme se vlastně o tématu sociálně angažovaný design, potažmo o nějaké jako kritické praxi vlastně v designu. To jsou vlastně, jestli teda můžeme, prosím, na další slide. Uslyšíme se? Ano, teď jste nám nějak zakolísala, ale teď už vás zase slyšíme. Jestli můžeme, prosím, na další slide. No, tady ještě velmi krátce jsou vlastně ty instituce, kde v současné době jako působím jako pedagog nebo pedagožka. Jednak je to teda, jsou to umělecké školy. Vpravo dole je scholastika, u soukromá vyšší odborná škola, uprostřed je FAVU, Fakulta výtvarných umění.
a Ostravská univerzita, Fakulta umění vlevo nahoře. Já zde vlastně působím na pozici vlastně, nebo vyučuji předmět jako teorie a historie grafického designu. Samozřejmě nedotýkáme se jenom grafického designu, často to přesahuje vlastně design jako obecně. Takže zde vedu takové jakoby praktické přednášky, semináře a vždycky se nějak snažím být napojená vlastně i na ty praktické obory, na ty ateliéry grafického designu, aby vlastně jsme dokázali, nebo aby studenti dokázali si rozvíjet vlastně to kritické myšlení i v souvislosti s tím, jak ty věci, které si tam říkáme, aby jak by je mohli vlastně uplatnit ve své vlastní jakoby té praxi. Jo. Takže vlastně a ty přesahy té teorie do té praxe jsou pro mě naprosto jako klíčové a vždycky vlastně strašně vlastně důležitý a jsou vlastně důvodem, kde jsem vlastně dneska. Tak jestli můžu poprosit další slide. No, já jsem vlastně z té svojí jako bubliny té odborné, akademické, že jo, potkávala jsem se jako s designéry a psala jsem vlastně odborné články, které byly jako od teoretických až po nějaký jako více jako popularizační, tak já jsem z toho byla postupně tak jako frustrovaná, že jsem potom vlastně měla pořád jako pocit, že to je prostě taková jako uzavřená bublina, že je potřeba jako vyjít ven do toho reálného jako světa, jo. A dokonce jsem i vlastně svoje téma na doktorátu na Umbrumce měla o veřejném prostoru a vlastně jsem, to jsem, jak jsem říkala, to jsem nakonec vlastně nedodělala, protože jsem mezi tím jako otěhotněla a tak dále. No nicméně to mateřství mě samozřejmě potom přivedlo jako spoustu jiných matek, asi určitě takové znáte, vlastně k nějakému zájmu vlastně o děti a o nějakou jako tvůrčí vlastně činnost s dětmi. Takže jsem vlastně v roce 2019 to tak nějak vykrystalizovalo, že jsem založila ještě společně s pár kamarádama, vlastně designérama, organizaci Designéři dětem a vlastně jsme to celý pojednali tak, že půjdeme působit do škol. A protože žiju v Praze, v Karlíně, tak první naše cesta teda byla do karlínské základní školy. A prostě jsme se rozhodli, že začneme svoji činnost tady. Lákala mě ta představa, že budu nějakým způsobem vlastně, že budeme nějakým způsobem jakoby přibližovat nebo se bavit o designu s dětmi. Otázka byla, jak na to. Začali jsme vlastně velmi, velmi jednoduchou a prostou formou. Jestli když bychom šli na další slide, poprosím. Založili jsme, jo, tady je ještě vlastně současně teďka náš web, kde máme nějaké vlastně základní přehled toho, co děláme. Naším cílem je teda propojovat design a vzdělávání. Jo. Jsme tu teda pro školy, děti, rodiče a nabízíme i krátký a celoroční vlastně takový jako kreativní programy. Já bych vám je teďka ráda nějakým způsobem velmi stručně přiblížila, pak bych se hlavně chtěla zabývat knihou, kterou jsem napsala, na kterou navazuje potom vzdělávací program pro základní školy. Každopádně jsme začali dělat teda v tom roce 2019 nějaké jako kroužky v podstatě, celoroční prostě kurzy, kurz komiksu, takovou jako kreativní recyklaci vlastně s materiálama nebo upcyklaci, recyklaci, využívání různých materiálů prostě pro tvůrčí činnost. Jo, to byly dva kurzy, které jsme vlastně otevřeli u nás ve škole s tím, že my vlastně jsme si říkali, že by bylo fajn právě působit přímo v té škole, jo? Takže jsme si tam pronajali prostě ty třídy a začali jsme působit tak tam. Tím, že jsme vlastně oslovili tu naši školu a kam teda chodili i ty naše děti, a tak se vlastně objevily další jako různé možnosti, co tam ještě můžeme dělat, nejenom vlastně ty
ty kroužky při škole, které normálně jsou jako komerční, které si rodiče prostě zaplatí a ty děti tam jako prostě chodí, tak jsme vyvinuli ještě, nebo začali jsme spolupracovat i vlastně na nabídce volitelných kurzů vlastně pro žáky 7. až 9. tříd. Takže prvním takovým nápadem, jak vlastně propojit design se školama nebo potažmo se vzděláváním, byla právě přes ty kurzy, jo? Přes ty kurzy, kdy teda se snažíte těm dětem zprostředkovat setkání s tím designérem, potažmo designérkou a vymysleli jsme nějaký témata těch kurzů a vlastně se snažíme, aby prostě se ty děti učily od designérů různý nějaký specifický jako dovednosti, které souvisí s tou kreativitou v oboru vlastně designu. Když půjdeme na další slide, poprosím. Jo, tohle byly ty naše první dva kroužky, to byla ta materiálová dílna, ten komiks. COVID nám do toho dvakrát v podstatě zasáhlo, teďka vstupujeme do třetího ročníku. V zásadě jsme se museli přesunout do online, což asi všichni znáte, jaký to bylo. A bylo to jako komplikovanější, nicméně jsme nějakým způsobem jakoby fungovali. Pak jsme vydali jakoby komiksovej zin vlastně s prací těch dětí, který vznikly v tom kurzu, což bylo hrozně jako fajn a zajímavý. A musím říct, že teda jako upřímně to setkání s těma dětma je opravdu jako obohacující, jo, protože já jsem si opravdu velmi oddychla po tom, co jsem se pořád před léta před tím jako bavila hodně s těma dospělými o tom našem oboru a najednou prostě ty děti nemají ty předsudky, nemají vlastně vůbec žádný představy, ani žádný jako bariéry a je to prostě opravdu strašně jako obohacující. Když půjdeme na další slide, poprosím. Jo, tady je ukázka těch volitelných kurzů, který se vlastně tak nějak jako ve spolupráci s tou naší školou začaly jako rozvíjet, aniž bychom vůbec tušili, že taková možnost tam jakoby je. Škola vlastně, nebo vedení školy si vlastně nabízí jako žákům volitelné kurzy, jo, který tam vedou různí experti takhle zvenku, po nějaký odborníci a hodně si stěžovali na to, že tam chybí nějaký rukodělný nebo manuální, praktický, tvůrčí prostě činnosti. Já říkám, no tak to je skvělý, tak to já vám tady dodám, tak jsme vymysleli několik takových jako kurzů. Jedním z nich teda byl grafický design, což jsem teda učila já se svojí vlastně kamarádkou, kolegyní, designérkou Helenou Šantavou. Pak byla ta materiálová dílna. Pardon. Já jsem tam slyšela nějaký zvuk, tak nevím, jestli jsem si nějak nesekla. Ne, v pořádku, ono je možné, že třeba někomu se zapnul mikrofon, tak sem občas můžu ozvat nějaké zvuky z pozadí. Mm-hmm. A slyšíme vás dobře. Jo. Takže grafický design, materiálová dílna, módní upcycling, to jsme považovali za, a dodnes si myslím, že to je skvělý kurz, kdy jsme chtěli vlastně těm žákům ukázat nebo dát možnost k tomu, jak si vlastně upcyclovat nebo prostě přetvářet a DIY a různě své pomocí vytvářet prostě nějaký módní kousky. Vůbec škola vlastně k tomu byla velmi nakloněná, pan ředitel nakoupil šicí stroje, já jsem sehnala lektorku, která to bude učit, prostě všechno bylo jako skvěle vymyšlený, pak samozřejmě přišel COVID, zase se to zastavilo, takže letos vlastně začínáme od znova. Musím říct, že jsme vždycky něco jako začali, pak přišel COVID, takže ty volitelné kurzy vždycky skončily. A letos teda se nám snad, doufám, jako podaří vlastně nějak ty věci během toho roku více rozvinout, dokončit. A protože jsme si plánovali, že bychom vždycky na konci roku třeba udělali nějakou vernisáž, výstavu, ve škole by to šlo k tomu nějakou jako večírek nebo nějakou takovou jako oslavu. Myslím, ty studenti nebo ty žáci, ačkoliv jsou v takovým jako
mnohdy problematickém věku, ta 7. až 9. třída, tak byli velmi jako otevření tomu, že by jako rádi klidně prezentovali ty práce, které jsme tam vytvořili. A takže to bylo hrozně, hrozně fajn. Když bych měla říct jako z nějaký praxe, jak se nám vlastně s tohle, s tou cílovou skupinou jako pracovalo, je to, učili jsme se vlastně tak nějak, myslím si, že se učíme pořád, jo, nejsme, nikdo z nás nemá pedagogické vzdělání, ani pedagogické minimum a vlastně s nějakým pokusem, omylem posouváme nějak dopředu. Pro mě tím, že mám to teoretický zázemí, tak je pořád jako strašně důležitý, jako jenom ty věci nedělat, ale zároveň o nich pořád nějak jako teoreticky přemýšlet. Takže do budoucna chceme, nebo ráda bych, aby jsme měli opravdu takový jako metodický rámce, který jako k tomu jako vzniknou. Opravdu teoretický prostě nějaký jako podklady pro to, jak ideálně vlastně třeba učit ten grafický design v kombinaci právě vlastně třeba s takhle starými dětmi, který třeba vlastně se do toho kurzu přihlásí jenom tak ze zájmu, protože mají pocit, že chtějí dělat hezký plakáty. My jsme to učili vlastně bez počítačů, nebo nebylo to podmínka, jo? Brali jsme to tak, že grafický design je nějaká forma nějakého vizuálního jazyka nebo osvojování si prostě nějakých jako základních principů vizuální komunikace, kdy není potřeba k tomu umět ovládat nutně jako ty grafické softwary, když je to samozřejmě výhoda, nicméně jako počítač jsme vnímali jako nástroj stejně jako tušku. Takže jsme to takhle těm dětem i přednesli, oni samozřejmě potom mohli používat ty svoje digitální nástroje. Dělali jsme třeba monogram, když jsme si vysvětlovali způsob, jak se tvoří logo a nějaký základní principy stylizace jako v obrázku do prostě takovýhle jako jednoduchý grafický značky, tak oni si to potom třeba v rámci těch svých jako mobilů nebo tabletů jako nějak překreslovali. Zkoušeli jsme dělat abecedu z různých materiálů a spoustu takových jakoby věcí. Takže učíme se to, myslím si, že vždycky si jako píšem, co se osvědčilo, neosvědčilo. Osvědčilo se, co bych mohla tak jako říct, co se nám jako určitě osvědčilo, že ty děti nějak jako ztrácejí rychle pozornost, když jim nějak dlouho něco říkáte, jo? Něco takového jako teoretického, nebo snažíte se do nich dostat nějaký jako pojmy složitý, že jo? Grafický design třeba příklad je plný různých pojmů, že jo? Jako vizuální jazyk, vizuální komunikace, koncept, typografie a tak dále a tak dále. Původně jsme samozřejmě si to představovali tak, že těm dětem to teda budeme nějak jako vysvětlit a pak jsme z toho vlastně jako upustili a vlastně důležitý bylo, omezili jsme to naše mluvení a ty naše prezentace na to, že jsme jim spíš zadávali tvůrčí činnost a při té tvůrčí činnosti jsme si přímo na tom příkladu toho, co oni dělali, ty pojmy přímo vysvětlovali, tak aby oni si vlastně ty koncepty nebo ty principy toho oboru zažili přímo při té tvorbě. A to teda musím říct, že jako byl pro nás takový objev a bylo to jako skvělý a vlastně se nám to velmi jako osvědčilo. Takže teďka vlastně ta naše činnost je opravdu založená jakoby na tom, že neděláme někde nějaké jako přednášky, i když třeba už teď nabízíme různý jako programy i jednorázový, tak se snažíme prostě, aby to bylo hodně interaktivní, aby jsme se mohli bavit, aby jsme mohli společně tvořit a z toho vlastně vyplývají potom i nějaké jako předávání informací, hlavně při té tvorbě. No, takže tady z těch kurzů potom jsme tam měli ještě kaligrafii, koláž a animaci, kdy jedna lektorka tady vlastně s dětma, že tvoří prostě koláž a zároveň pak se snažíme k tomu využívat ty jejich jako digitální nástroje, tak jde o to i vlastně, že všichni dneska mají v kapsách ty, nebo většina z těch dětí má v kapsách ty digitální hračky a mnohdy neví, jak je kreativně využít, takže i pomocí nějakých jako zdarma nějakých jako softwarů, aplikací na tvorbu animace. Vlastně se teď budeme zabývat koláží a ploškou animací a na konci vznikne prostě krátký film. Takže já se teď jako těším na tento rok, který doufám, že bude lepší a že se nám podaří něco jako dokončit a že budeme mít nějakou i výstavu a nějaký výstupy a tak dále. Tak,
To je tolik k těm kurzům. Jestli můžu poprosit na další slide. A možná bych teda vyzvala, kdyby se chtěl asi někdo průběhem na něco zeptat. Jestli třeba, tak bych možná vlastně i klidně ten dotaz jako ocenila. Jo, takže asi by se to objevilo v chatu, že jo? Tak nějaké dotazy v chatu už? Jo? Ne. Tak jo, super. Já počkej, a teda vlastně vidím jeden, ale... A jo, dobrý, pardon, to je vlastně, to si... Nebo takhle, dotaz je, jestli byl zájem... Jo, že ty, oni se nepřesunuli, nebo pardon, ty kurzy nebyly online, že? Byly jenom... Byly online. My jsme dělali... To správně. My jsme dělali online komiks, ten šel docela v pohodě. Dobře, tak já možná nechám... Tak já možná nechám slečnu, která ten dotaz položila, ona se hlásila, tak klidně jí předám slovo, ať teda když tak ten dotaz nějak rozvine. Super, děkuji moc krát. Mě zajímalo právě, jestli tím, že... Dobrý den mimochodem, dobrý den, omlouvám se. Tím, že ty kurzy, já jsem to zpočátku pochopila, že se všechny přesunuly do onlineu kvůli covidu, tak jestli tedy jenom některé se přesunuly, tak jestli ten zájem o ně zůstal stejný, protože přeci jenom ty děti už měly online tu výuku normální školní. A já to vidím na sobě, že jsem nechtěla u toho počítače už potom být tolik času, tak jestli u těch dětí to bylo ovlivněno tímto nebo ne? Ten zájem. Jo, děkuju za dotaz. My jsme měli online jenom komiks a materiálovou dílnu. A i když to zní dost paradoxně, zrovna to tvoření, vlastně ta materiálová dílna byla jako komplikovaná, nicméně lektorka to tomu nějak přizpůsobila. Ale musím teda jako říct, že zájem byl. Jo. Že ty děti vlastně se připojovaly a že to prostě pro ně dávalo jakousi strukturu toho dne a rodiče byli rádi, že se můžou prostě připojit aspoň tady na to, jo. I když to chápu, to říkáte, všichni jsme byli tím jako přesycení, tak vlastně ty děti prostě i online se připojovaly a normálně jsme jakoby pokračovali v takovým samozřejmě horším režimu, ale bylo to. Ty volitelné kurzy, které se konaly v té škole, online nebyly. To tím, že to byl volitelný kurz, který si ty žáci mohli zvolit jako dobrovolně, že jo, tak to už jako ta škola je tím nechtěla zatěžovat, jo, vůbec. Takže to jakoby nebylo, takže jsme měli online jenom komiks a tu materiálovou dílnu. Moc krát děkuju. Jo. Tak jsou ještě nějaké dotazy, když už jsme teda začali tak trochu s diskuzí? Klidně. Já jenom, jestli nemluvím třeba moc rychle, nebo abych byla dostatečně stroskou. Jo, tak dotazy asi nejsou, tak můžeme pokračovat. Jo. Naše další taková činnost, která je teda úplně, jako z mýho pohledu, úplně úžasná a jako fakt jako emotivní a opravdu prázdninová láska, tak to jsou letní tvůrčí tábory. Letos jsme měli druhý rok a udělali jsme dva, protože loni to prostě bylo tak dobrý a ty děti se tak užili, jak prostě jsme letos odevřeli dva a bylo to jako skvělý. Takže tam prostě na týden odjedeme klasicky, prostě máme nějaký místo, kam jezdíme, odjedeme nám na takovou velkou prostě chalupu, kde se ubytujeme a celý týden tam prostě něco děláme, takže to je jedna z dalších našich takových jakoby činností, která má jako obrovský jako úspěch a už teď jako víme, že prostě ty děti, co byly, tak jedou zás. A ono se teďka hodně jako řeší příměstský tábory a myslím si, že celkově je jako velký, takový jako, já nevím, jak to teda vnímáte třeba v Praze, teda v Brně, ale nebo možná to neřešíte, protože nemáte třeba ty děti ještě, ale takový jakoby přetlak různých tvůrčích jako kurzů, workshopů, je toho tady prostě všude na každém kroku. Příměstský tábory jsou jako obrovský fenomén. Nicméně jsme si řekli, že jako aby byl tábor jako tábor, tak je potřeba s těma dětma opravdu jakoby odjet pryč a úplně se odpoutat. Není tam mobil, nemají mobil, že jo? Není tam vlastně ani signál, je to fakt jako, je to vlastně fakt úplně super. Tak jo, tak tohle, jestli můžeme dál. No a já, když jsem mluvila předtím o takové mojí
jakoby frustraci z té mojí jako bubliny a z té jako potřeby prostě nějak jako vyjít ven a bavit se vlastně s lidma tak jako spíš jako ze široka a že jo, vznikla ta organizace Designéři dětem, tak pak byla ještě další taková frustrace, která přišla, když se na českém trhu tady objevila překladová kniha Design. Je to tady tahle zelená polská kniha, která vyšla v překladu, je bohatě teda ilustrovaná. A já, když jsem ji viděla, to bylo teda paralelně vlastně, nebo ještě možná v době předtím, než jsem zakládala tu organizaci, ale to asi není jako docela, není to vlastně asi důležitý prostě. Já, když jsem tu knížku viděla, tak jsem se tak jako rozčílila, že ten obor se strašně jako mýtizuje a že se přesně z něj dělají, že se přesně z toho z designu dělá vlastně nějaká jako exkluzivní prostě praxe a že takzvaný designový věci a prostě různý vytuněný židle a já nevím, jak, nábytky a všechny různý prostě objekty, za kterými vlastně stojí ty velký designerský jako osobnosti, že to jsou prostě, že je to prostě něco, co jako samozřejmě do toho oboru jako patří, ale je to jenom fakt jako výseč, jenom zlomek celého oboru, jo. A tahle ta knížka, já nevím, jestli jste ji z vás někdo viděl, tahle knížka je prostě představuje ikonický objekty a jejich jako jejich autory, jo. Prostě je to takovej ten klasický umělecko-historický prostě přístup k designu, že jo. Máme tady ty tvůrčí osobnosti, ty velký umělce, kteří vytvářejí tyhle ty skvělé věci, které teda si musíte jako překoupit. Jo. A vůbec ta představa toho, že design a objektová praxe a vůbec, že věci designové jsou jiný než ty ostatní, že vůbec za design se jako platí něco navíc, tak mě to vlastně hrozně, tady ta celková představa a takový to zakořenění i v tom veřejném mínění, i to, že to jsou nějaké jako estetické objekty, tak mě vlastně strašně rozčilovala, až teda natolik, že když ta knížka jako vyšla, tak já jsem se fakt jako tak jako naštvala. A naštvala jsem se tehdy a rozhodla jsem si, že napíšu knížku o designu jako lepší. Jo, dneska se tomu trošku jako směju. Jako, že se vlastně z nějaký takový jako emoce negativní a možná z nějaký jako mojí velký jako naivity prostě zrodil nějaký nápad na projekt, který potom jako zabral dalších asi 5 let jako a nakonec teda to vzniklo, když půjdeme na další slide. Je to tahle kniha, jo. Tahle ta knížka vyšla letos na jaře. Můžu se jenom zeptat, viděli někdo, ono asi náhodou teda samozřejmě, nebo jestli někdo měl v ruce, nebo ne. Tady se hlásí někdo, tak jestli můžeme klidně dát. Jo, máme. Máte a četli jste? No, tak nevím, jestli jste mě slyšeli. Klidně si potom můžeme k tomu ještě něco říct. Nebo já se teďka vlastně chci přesunout. Že tahle ta knížka vlastně přišla do mýho života takovým způsobem. Paralelně s tím teda se rozvíjela ta organizace Designéři dětem a vlastně u té knížky jsme nezůstali, nebo jsem nezůstala a rozvím to téma vlastně dál, což vám jako za chvíli nějak bych ráda jako ukázala. Ta kniha vyšla v nakladatelství Umprum. My jsme si zažádali minulý podzim, nebo minulý prázdniny, jsme si zažádali o grant. Tu knihu se mnou dělala jako grafický design dělala Helena Šantavá, což byla absolventka Umprum, Pražské umělecko-průmyslové školy, stejně jako Jakub Bachorík, ilustrátor.
Já sama, jak jsem říkala, jsem tam chvíli studovala jako doktora, který teda pak jsem jakoby odešla. Nevím, prostě jsme se přihlásili do toho grantového řízení a ten grant jsme jako dostali, ačkoliv to nebylo úplně běžný, že to dostává někdo takzvaně jakoby zvenku. Jo. Ale myslím si, že k tomu jako teda přispělo to, že na té knížce se podíleli tyhle dvě osobnosti, které tam teda studovali. Zároveň teda Umprum nakladatelství žádných knih o designu nebo pro děti jako nevydává. Já bych tady chtěla říct, že pro mě bylo naprosto stěžejní a klíčový, že jsem měla při ruce tyhle dva lidi. Ilustrátora jsem nakonec teda scháněla delší dobu, než jsem myslela. Díky tomu se to trošku jako pozastavilo. Já jsem vlastně chtěla od začátku, aby ta kniha nebyla zatížená nějakým jako obrovským množstvím textu, aby jsme dali stejný prostor jako ilustraci, jako textu. Jo. Ta knížka je teďka jedna ku jedný ilustrace versus text. A zároveň jsem chtěla, aby ten ilustrátor k tomu přinesl nějakou další jako rovinu. A aby to nebyly jenom čistě ilustrace, tedy ilustrace jako textu, ale aby prostě čtenář nebo čtenářka vlastně vnímala z těch ilustrací, získávali další informace, které v textu nejsou, aby se to jako nedublovalo. Pak samozřejmě velmi vděčím jako designérce, která to všechno nějakým způsobem dala dokupy. Celý ten proces byl velmi nestandardní, nicméně na rozdíl od jiného nakladatelství, když bychom byli v nějakém asi normálním menším nebo komerčním nakladatelství, tak bychom neměli takovou svobodu, jakou jsme měli. Jo? My jsme prostě si to opravdu mohli udělat, jak jsme chtěli, což teda považuji za obrovský jako komfort. Od výběru papíru přes formát, přes obsah a tak dále. Ten obsah samozřejmě jsem si já sama ze svého vlastního sebemrskačství jsem si ho nechala prostě mnohokrát prostě spochybnit a z různých pozic, od různých jako teoretiků. Dostala jsem spoustu negativních a pozitivních jako ohlasů a nějak jsem se v tom musela jako zorientovat. A nakonec teda jsem oslovila i Romana Novotného, který byl jeden z vlastně z recenzentů té knížky. A ta knížka, jak jsem říkala, byla určená, nebo je určená pro čtenáře od 12 let. To je naprosto zásadní věc. Pro mě to byla obrovská výzva. Jak vlastně design, jak o tomhle oboru mluvit vlastně s takhle mladými čtenáři, potažmo vlastně laickou veřejností, ona vlastně ta knížka může být, nebo předpokládám, že ji teda čtou i děti, i rodiče. A já jsem se chtěla vlastně nějakým způsobem, no prostě, jak bych to řekla, najít prostě jazyk, aby byl prostě srozumitelný, aby nebyl zatížený tím odborným diskurzem, abych se vyhnula vlastně všem různým cizím slovům. Když bychom se chtěli bavit vlastně o designu, jako o designu jako oboru, který teda zasahuje do nějaký naší vlastně každodennosti, obklopuje ty řešení vlastně designový, ať už služeb produktů nebo všeho možného, nás vlastně obklopuje vlastně celý den. A můžeme se bavit o tom s kýmkoliv a ani bychom slovo design nemuseli jakoby používat, což je samozřejmě taky otázka k diskuzi, to jsme nakonec probírali na diskuzi v rámci toho festivalu Ouroboros, to nevím, jestli jste někdo slyšel tu diskuzi, nebo ona je dostupná i online. Takže pro mě byla obrovská výzva, jak zvolit a jak to přeložit vlastně všechno to, co třeba teoreticky vím a vy sami žijete v teoretickém akademickém světě, víte, jaký to je, že jo, dneska jsme to vlastně i slyšeli vlastně, ten jazyk akademický, teoretický je hodně zatížený spoustu cizíma jako výrazama,
kterým jako normální člověk vlastně vůbec nemá možná ani šanci jakoby rozumět, jo. No a já jsem teda si řekla, že se vyhnu úplně cizím slovům, ale nakonec jsem potom, mi to jako nedalo a chtěla jsem tam mít nějaký pojmy, který ty témata rámují a zvolila jsem potom takovou formu takových tagů jakoby pod čaru nebo klíčových slov pod čaru, což uvidíme na dalším slajdu. Jestli můžeme na další, prosím. Tady jenom na ukázku, kdybych byla teď ve škole, že jo, tak bych jsme si tu knížku asi prohlídli tak jako hmatatelně, bych vám ji poslala, asi bychom, takže to mám aspoň takhle na té obrazovce, abyste měli představu, jaký jsou ty kapitoly a co tam je. Ta knížka je vlastně rozčleněna na nějaký základní části, kde v úvodu jsou nějaké vymezení designu, různý profese designérů, účel designu, pak je velká kapitola design prodává, že jo, design versus obchod, další kapitola design pomáhá a design je plán, což jsou přesně ty nehmatatelné roviny designu, to je něco, co vy hodně řešíte na KISKu, že jo, design služeb a různých jako systémů. No a poslední část jsem teda věnovala designu bez designéru, to už je taková jako nadsázka, kde teda mluvím o tom, že každý je designér, o kutilství, o makerství, o Járovi Cimrmanovi a o Patovi a Matovi a je to v podstatě taková jako část o obecně o lidské tvořivosti. Já jsem chtěla, aby ta kniha se samozřejmě obracela i do historie a zároveň, aby ta historie nebyla jako, aby jsme nešli nějak chronologicky od toho, co bylo a co máme vlastně dneska. A takže jsem určitý jako vhledy nebo pohledy do historie nějak se snažila fluidně začlenit do různých jako těch současných témat. Tak já nevím, pokud to někdo z vás čet, tak je to tam vlastně z toho docela dost jako patrný. Jak jsem říkala, ta zelená kniha o designu je o ikonických objektech a jejich autorech. O takovém tom mýtu designu jako té objektové exkluzivní praxe a já samozřejmě tady to téma zohledňuji v té knize taky, protože to do designu nedílně patří. Je to teda konkrétně tady strana 54 originální designéři, ale vidíte, že to v ostatní jsou úplně další a spoustu jakoby jiných témat. Jo. Takže já tohle téma nechci nějak jako hanit, prostě tam jako do našeho oboru patří, nicméně design zasahuje dalších mnoho oblastí vlastně lidského nějakého jako tvoření a snažení a chtěla jsem tam nějak zohlednit v podstatě kde co. Když půjdeme na další slide. Já jsem vlastně vycházela taky z toho, tady jsou, ty knížce jsou kromě ilustrací, jsou tam i obrázky, jakoby fotografie. A ty fotografie měly nějakým způsobem ukazovat předměty v nějakém každodenním použití. Jsou tam, vidíme to na dalších slajdech, je tam spousta jako různých úplně velmi obyčejných fotek. Já jsem se tady na začátku snažila vymezit nějaké jako pole toho, jak se na design budeme v té knížce dívat nebo jak ho budeme vnímat. A rozvedla jsem tady právě polemiku s tím pojmem designové, že máme něco designového a něco designové jakoby není. Jo? Máme designovou židli, designový hotel, designovou kuchyň, designovou utěrku, dokonce jsem viděla na Czech designu titulek nedávno na článek designové lízání, jakože nanuky, které jsou designový.
No, prostě je to realita našeho nějakého pojetí designu. Myslím si, že asi i nejenom u nás v Čechách, ale i v zahraničí. Takže to jsem vlastně na úvod tam zmiňovala, pokud půjdeme dál. Pak je taková základní jakoby moje teze, která rámuje tu knihu, že neexistuje výrobek bez designu, že každou věc nebo jaký produkt, službu musel někdo vymyslet, navrhnout. Otázka je, zda jako dobře vlastně nebo špatně. Jo? Takže tím jsem chtěla nějak opravit to, že pojem designové k něčemu vlastně dost jakoby zavádějící, že design není něco, co si lze takzvaně jako přikoupit, ale je nedílnou součástí vlastně těch produktů nebo těch služeb, které nás vlastně obklopují. Si můžeme jít dál. Jak jsem říkala, jsou tam i pohledy do historie. Ta kniha je strukturovaná tak, že většinou dvoustránka tvoří nějaké to jedno téma, aby nebyla moc zatížená, přeteoretizovaná nebo moc jako textová. Je pravda, že jsem i vycházela z toho a bylo mi to i doporučeno, že ty děti a ta mládež, jak už vlastně ta generace je zvyklá na jakoby větší i obrazovou jako komunikaci nebo obrázkou vizuální, tak jsem se snažila vlastně ty nějaký složitý dlouhý odstavce nebo jako spíš jako ředit obrázkama a poukazovat spíše na ty témata kratšími vlastně texty, jo. Takže ta kniha zdaleka teda není vyčerpávající, je jenom vlastně v každý té kapitole nebo část nastínuje nějaký téma, který já teda věřím, že do designu patří a o kterým bychom se mohli dál bavit. Stejně jako jsem cítila velkou potřebu zmínit jako vůbec původ designu jako profese specifický už vlastně v 19. století a to, že design je vlastně nedílnou součástí vlastně nějakého toho obchodu, ekonomiky a podobně. A samozřejmě na to navazující další jako různý alternativní vize designu, mimochodem teda i ten dnes zmiňovaný vlastně transition design, že jo, je jakási taky nějaký jako takový, jakýsi jako alternativní hnutí vlastně v designu, který běží paralelně s tím, že designéři jsou součástí toho nějaké té ekonomické jako mašinérie a různých jako obchodních zájmů, kde jako designer hraje opravdu jakoby klíčovou roli. Když půjdeme dál, tady jsou další, já mám tady teďka na x slidech vlastně ukázky z té knihy, abyste si jako dokázali představit, jak je to teda jako pojatý. To je tady jako opravdu typický jakoby příklad toho celého toho i designového procesu, jak toho se skrývá vlastně vůbec zatím, než vznikne telefon, kolik lidí, kolik různých jako kroků a složitostí je za jednou věcí, kterou máte v kapse vlastně skryto. Ten obrázek funguje sám o sobě, v textu je to okomentováno zase trošku jakoby jiným způsobem. Když půjdeme na další slide. Tohle to jsou další taková dvoustránka vlastně z té první části design prodává, kde se právě i zabývám že samozřejmě reklamou a vůbec značkama a image, nějakým jako marketingem a budováním nějakého jako lifestylu. Já jsem chtěla, aby ilustrátor nebo aby ten, kdo bude ilustrovat tu knihu, aby přicházel taky se svýma vlastníma takovýma nápadama. Vyzývala jsem dokonce k určité jako nadsázce a aby se ty různý, jako i ty moje vážné texty, že já nejsem vlastně jako literárně nějak jako zdatná, že bych dokázala napsat nějaký jako vtipný texty, to si jako úplně nemyslím. Prostě jsem chtěla, aby ten ilustrátor to trošku odlehčil, ty moje takový možná mnohdy někdy jako vážný jako tvrzení.
Tady na té stránce je taky vidět, tam dole je ten pruh vlastně těch tagů, kdy teda, jak jsem říkala, to jsem tam dodatečně jakoby navrhla, abychom ty témata nějak zarámovali do těch, teda těch pojmů odborných, tak jsem si říkala, že by bylo fajn tam dát ty tagy, aby vlastně pro čtenáře, zájemce o nějaký jako možná třeba i ty rodiče, kteří to budou číst nebo dospělí, a aby to bylo nějak jako ukotvený v nějakém pojmu, který třeba je jim jako blízký nebo oboru. A pak tady vidíme ještě takový červený otázky. Ta kniha má takovou, má vlastně, to je taková další rovina té knihy, jo, kdy teda já tam se snažím nastolit nějaký téma a pak v zápětí se snažím to téma jako ještě rozvinout otázkou teda na čtenáře. Mnohdy na ty otázky ani neodpovídám a mnohdy ty otázky jako přesahují třeba tu samotnou nějakou jako designerskou jako praxi. A myslím si, že je to jako správně. A zároveň já mnohdy sama nevím, neznám třeba odpovědi na ty otázky. Jo, přišlo mi to vlastně hrozně fajn, že se můžeme vlastně posunout zase do nějakého dalšího, do další jakoby úrovně. A ty otázky mě nakonec vlastně dneska slouží k tomu, že já teďka vlastně jsme rozpracovali ten vzdělávací projekt pro ty základní školy a víceletý gymnázia a já tady ty otázky dál posunu do toho, přímo už do toho vzdělávacího kontextu a tam už si třeba budu právě tu zpětnou vazbu od těch žáků nebo od těch dětí vlastně získávat, na což se vlastně strašně jakoby těším. Že ta kniha vlastně, ta knížka jako je super, to je jako dobrý, to máte z toho dobrý pocit, že se to nakonec jako podařilo, ale je to taková jako zamrzlá věc, jo. Já teda doposud nemám žádnou pořádnou zpětnou vazbu, občas někdo řekne, jo, dobrý, bavilo, jo, dceru to bavilo, ale jako, že bych se něco jako dozvěděla vyloženě, recenzi jsem zatím taky žádnou nečetla, možná bych si ji měla od někoho asi vyžádat nebo objednat, nicméně já jsem těch recenzí měla předtím v tom procesu už tolik, že jsem si říkala, že to teď jako nechám bejt a spíš by mě zajímala zpětná vazba od těch dětí, jako víc než od rodičů, ale to nakonec asi průběžně teďka zjistíme v těch školách. Jestli můžeme na další slide. Haló, můžeme na další slide? Ano, omlouvám se. Asi pohodě, já jenom si říkám, jak je to vlastně takový jako strašně neinteraktivní, jak vlastně vůbec nevím, jestli tam někdo je na té druhé straně, nebo není. Jaký to má prostě limity, no. Tahle je ten nástroj. Tady je vlastně další ukázka toho, jakým způsobem jsme třeba brousili do historie, když jsem se snažila vysvětlit téma značek LOG a to, k čemu značky vlastně dneska slouží, tak i kde se takový to uvažování vlastně o nějakým jako značkování jako vzalo. Takže tady třeba je to vidět jedna z takových jako dalších ukázek toho, jak ta historie je pojednaná čistě jenom v takovém jako schématu. Nějakým jakoby vývoji, když půjdeme na další slide. Tady důležitý téma marketing, reklama a ta vizualita, která nás nějakým způsobem svádí a k tomu, abychom ty věci toužili mít a přemlouvali rodiče, aby nám všechny ty báječné věci koupili. Tady se opět ilustrátor snažil o takovou jako, myslím, že fajn nadsázku v těch popiscích a v těch ilustracích. Když půjdeme na další slide. Tohle je ukázka právě z 4 strany nebo 5 věnuji právě těm originálním designérům.
tomu tématu, o kterém je vlastně celá ta kniha Zelená. A musím teda ještě k tomu říct, že najít knihu o designu, která by byla cílena na takhle mladý čtenáře a zároveň takhle ze široka pojatá. Já jsem si samozřejmě dělala rešerše, u nás samozřejmě nic a v zahraničí jsem taky nic nenašla. Pokud vy sami víte o nějaké knize, která prostě je v tomhle směru inspirativní, budu ráda, když se o ní dozvím. Já jsem v té době, když jsem to dělala, tak jsem se bohužel s ničím zatím nesetkala. Můžeme dál? Jo, tady máme zase na ukázku fotky. Ty fotky prostě byly, grafička ze mě trošku byla nešťastná, protože já jsem jako říkala, ne, my potřebujeme fotky, které budou zachycovat každodenní život věcí. Nebudeme z nich dělat žádný super ikonický předměty, ačkoliv třeba jsou, jakože, jako tahle tonetka, tady tahle židle. Chci to prostě nafotit v obyč na mobil, klidně ať to fotí x různých lidí, nemusí to být fotky ode mě, nakonec do té knihy přispělo spousta lidí. A nakonec teda designérka, aby ty fotky nějak sjednotila, tak je dala do tady toho vlastně duotónu, že jsou vlastně takhle, nebo prostě zatónovaný vlastně do modra. Jo. Takže cílem bylo tam představit ty věci, jejich každodenní užití, ideálně právě v interakci s lidmi. Tamhle jsou právě děti, které sedí, naše děti, které sedí na těch ikonických, tak to jsou taky ikonický plastový židle, které jsou všude přítomný, že jo, všude jsou, obrovský odpad vlastně způsobujou. A když půjdeme na další slide, prosím. Pak jsem tady získala tady ty báječné fotky, jednak tady těch fejkových značek, že jo, a vlastně tady tohle z toho fenoménu, kde se přesně napodobují nějaký jako ikonický značky, a který se jako tváří jako jiné značky, nebo jako nějaké významné značky. Už půjdeme na další slide. Jo, tady je další takový jakoby výjev zase z veřejného prostoru. Vizuální komunikace, reklama, billboardy, vizuální identity. Taky realita všedního dne. Na další slide, prosím. Tak je tady sekce, nebo ta část Design pomáhá, kde jsem začala rozebírat hodně i nějaký technologický inovace, vědecký, jako různý vědecký nějaký jako objevy a to, jak vědci ve spolupráci vlastně s designérama a s firmama pak uvádí na trh ty nový, prostě všechny ty možný technologické vychytávky, tak tady je taky s nadsázkou pojaté vlastně dítě, který má všechny ty možné digitální a jiné hračky vlastně u sebe. Samozřejmě je to něco, co ty děti jako okouzluje, všichni to chtějí mít, že jo, je to úžasný prostě. Já sama se s tím doma jako potýkám s dcerou, abych ji nějak jako odpojila od obrazovky. Takže je to naprosto přirozená věc a součástí toho tématu je vždycky prostě zvážit tu věc z obou stran a proto jsou tady k tomu i další jako kritické jako otázky. Jo. Takže já tam vždycky se snažím nastolit téma a zároveň je trošku jako spochybnit nějakým nepříjemným dotazem. Můžeme dál, prosím? Každodenní překážky, normenovské dveře, asi všichni znáte fenomén normenovských dveří a přesně všechny ty designérské řešení, které nám kladou překážky k tomu, aby jsme mohli nějak v každodenním provozu nějak fungovat. Taky důležitý vlastně téma affordance a vizuální smog a další. Můžeme dál. Pak jsem se snažila samozřejmě zvažovat i téma, jako jak máme dneska poznat dobrý design a vlastně jsem taky se snažila jít i do historie a nějak nastínit, jak v různých dobách byl vlastně dobrý design jako posuzován.
A aniž bych teda tady používala přesně ty šílené slova jako udržitelnost, trvalá udržitelnost, tak jsem se snažila to nějak jako přeložit jako do nějakého srozumitelného jazyka, kdy teda jako ta mantra designu forma versus funkce dneska už vlastně jako nestačí pro to, abychom posuzovali kvalitu designu. A ta kniha taky vlastně přiznává v doslovu, že je nějakým jako zachycením oboru, nebo to, co se v oboru designu děje na počátku 21. století. Že vznikla v téhle době a je si vědomá nějakých jako limitů, který může třeba za 50 let klidně mít, nebo ten obor se vlastně neustále vyvíjí, už jenom i to, jak se vlastně posuzuje, co bylo a nebylo, kdy vnímáno jako dobrý design. Dneska jsou na design kladeny daleko větší právě nároky právě v kontextu těch souvislostí, do kterých jako designerská praxe vlastně vstupuje, jako ta praxe, která ty problémy řeší, ale samozřejmě, která ty problémy i vytváří mnohdy vlastně nezáměrně. Takže na kvalitu designu bychom dneska měli možná být daleko více náročnější, nebo že jo, svědčí o tom spousta těch alternativních přístupů, který se, ať už je to ten transition design, nebo spousta dalších jako jiných, udržitelný design, medium design, spousta pojmů, který asi vy všichni dobře znáte, tak asi není třeba je představovat. Tak když můžeme dál, prosím. No, tady je zase další ekologický témata, otázky recyklace, upcyklace, otázky cirkulární ekonomiky, cirkulárního vlastně designu a nakládání vlastně s odpadem. Můžeme dál. Jo, a tady jsou zase nějaké fotky jenom těch každodenních předmětů, který jsou takový ty báječní, neviditelní pomocníci, který jako člověk běžně moc neřeší, že ale prostě nám skvěle slouží, zůstávají jako nepovšimnuti, když půjdeme na další slide. Jo, tady jsou ty digitální hračky, tady je zrovna teda napravo online hodina a komiksu. Tak můžeme dál. Můžeme dál. Jo, tady jsem chtěla taky dát do nějakého kontrastu právě ty každodenní malý, drobný, anonymní věci versus velký jako inženýrský, průmyslový objekty. To je hodně taky důležitý, protože jako většina publikací o designu, který jsou takhle na trhu, ať už jsou v obrázku i pro děti, nebo jsou prostě pro dospělí. A když pominu třeba ty teoretický, tak jsou to často právě že jo, pohledy na design skrz právě ty osobnosti. A málo kdy se řeší jako spousta těch různých jako anonymních věcí, které někdo kdysi navrhnul a žijou tady vlastně s námi a vlastně bez nich si nedokážeme vůbec jako představit už spoustu jako věcí. Tak pojďme dál. Pak tady samozřejmě je něco, co je vám asi daleko bližší ještě než mě, a to je designové myšlení. A to je sekce nebo jako část Design je plán, kdy jsem se teda snažila taky postihnout nebo nastínit nějak srozumitelně,
i to, že ne, na konci designerského procesu ne nutně musí být jako židle nebo nějaký produkt, ale právě třeba služba v knihovně pro děti, takže tady jsem to nějakou rozebírala, tak jsem tam jako zapojila ukázky jakoby z participace při navrhování veřejného prostoru, protože jsem vlastně i tak jako novinářka, mám trošku tak jako přehled a jsem ve spolupráci s organizací, která se třeba právě zabývá jako architektura versus urbanismus, participace děti a tak dále, takže jsem tam vlastně využila i tady tyhle ty různé věci. Když půjdeme dál. Jo, tak tohle už je ukázka z poslední části, kdy každý je designér. Tady teda s nadsázkou teda mluvím i o Járovi Cimrmanovi a o Patovi Matovi, o své pomocné tvorbě, kutilství, DIY, makerství, novodobé kutilství je dneska vlastně makerství. A to vlastně, tak tam mluvím o tom, jak vznikají různě ty jako makerspace, hackerspace a další takovýhle jako sdílený komunitní dílny. A vlastně to, že člověk má jako tendenci si nějak takzvaně tunit nebo vylepšovat okolí, svoje okolí nebo věci, které jako používá, je taková jakási prostě přirozená nějaká lidská jako schopnost. A je to, že vlastně ten pravěký člověk, když vlastně našel nebo si vytvořil ten pěstní klín a začal si vyrábět ty svoje první nástroje, pomocí nichž vlastně se snažil ovlivňovat to svoje okolí a který mu měli sloužit k nějakému jako užitku, tak to už vlastně je taky jakýsi jako designérský jakoby myšlení, ačkoliv teda samozřejmě ten obor v té době vůbec nebyl, že jo, nebo je to spíš taková jako prehistorie designu, ale to bylo takový vlastně moje takový hlavní východisko, no, že to tvoření a měnit svět vlastně k lepšímu, někdy k horšímu, že se to nevždy jakoby povede. A samozřejmě, ta knížka je s důrazem na profesionální designéry, jako tahle ta část amatérská je samozřejmě taková jakoby nadsázka, nicméně si myslím, že to do toho tématu jako patří určitě taky a nemělo by se to jakoby opomíjet. Jdeme dál, prosím. Jo, tady jsou nějaké ukázky, zase fotky, DIY prostě doma po domácku, různý zlepšováky. Pojďme dál, prosím. Pak je tam téma designérka příroda, taky jenom velmi, velmi stručně nastíněno. Různý přírodní procesy, formy, funkce, který člověk, designér napodobuje a k tomu vlastně, protože jsou jako osvědčený, funkční, že jo, a spolupráce s přírodou, biodesign, biomimikry, biomorfismus a další takovýhle témata. Pojďme dál. No a pak je tady vlastně závěr, kdy jsem nějak jako shrnula a potřebovala jsem tam dát tady tenhle ten úplně báječný, myslím si, že skvělý obrázek, tak ho, já jsem ho někde našla a ilustrátor ho pak vlastně překreslil, který podle mě nějak jako velmi výstižně vyjadřuje celou tu podstatu té knížky nebo toho vlastně designu taky vlastně, nebo jak se na něj můžeme dívat i vlastně z hlediska té historie, když bychom šli jakoby zpátky na nějaký to, jakoby, dejme tomu, vylepšování některých věcí. Ale samozřejmě jsou tam i ty kritické otázky toho, klimatická změna, že negativní důsledky antropocénu a tak dále. To tam vlastně nějakým způsobem jsem se snažila srozumitelně všechno dát, ať už formou nějakých otázek nebo formou jakoby textu. A půjdeme dál. Jo, a to jsou jenom jakoby závěreční fotky, kde teda jako představa toho, že že vlastně celý svět je vlastně nadizajnován, i krajina je dneska nadizajnována, že jako těžko najdeme někde
místo, kde člověk nezasáhl, takže jako ta přirozená nějaká jako potřeba člověka designovat z okolí jako přírodní, tak i nějaký jako svoje obydlí je prostě nedílnou vlastně součástí taky toho oboru. Tak a pojďme ještě dál. Já už teda bych měla bych už vás teďka pustit ke slovu, ale já už budu teďka jako rychlá. Já bych chtěla jenom teď tady k té ta knížka, jak jsem říkala, pro mě už v procesu jako toho, kdy vznikala, už jsem jako tušila, že není jako vyčerpávající, ona by měla být asi daleko tlustší, ale už jsem si říkala, že nemůžu to tam všechno vlastně jako by hodit nebo dát do té knihy. A už jsem prostě potom myslela i díky tomu, že máme tu organizaci Designéři dětem, tak jsem už jako tušila, že to přetavím nebo rozšířím a použiju dál ty témata k vzdělávacím programům pro školy. Našla jsem si kolegyni, která vystudovala pedagogickou fakultu, se kterou jsem začala aktivně během prázdnin jako konzultovat a vytvářet vlastně koncepci celého toho programu, který vlastně teďka od října nabízíme druhému stupni základní školy a víceletým gymnáziím. Začala jsem dělat i promo pro ten program. Mám takový jako heslo design do škol a najednou se mě vlastně s tou knížkou rozšířily jako další jako možnosti, jak vlastně nad celým potenciálem vlastně designu ve vzdělávání jako dál uvažovat. Něco, co jsem předtím tak jako tušila, tak se najednou ukázalo daleko, daleko reálnější a to je přesně ten moment, kdy si teda jako uvědomíte a začnete prakticky pracovat na tom, že nebo zabývat se tím, abyste dokázali, že design je teda ten mocný kreativní nástroj, který dokáže rozvíjet různé kompetence. Teda v mém případě teda jsme u těch dětí, jo, že dokáže rozvíjet kritické, kreativní myšlení, může vést k vizuální, mediální gramotnosti, rozvoj imaginace a participace. To jsou prostě takový ty příšerný pojmy, které máme na webu a kterým jako věřím. A věřím jim taky proto, že jsme se jako organizace stali součástí platformy pro kreativní učení umění. Nevím, jestli jste se s tím někdy setkali. Nicméně kreativní učení, kreativní vzdělávání je vlastně taky takový jako pojem terminus technicus, který se teďka razí jako jakási alternativa nebo možná žádoucí prostě přístup ke vzdělávání obecně, především teda jako základní školy a dál, kdy vlastně v té platformě je asi 30 organizací, které z různých výtvarných a uměleckých oborů jako působí ve vzdělávacím nějakém režimu, ať už třeba v rámci jako galerii, mají nějaké lektorské programy nebo přímo zasahují do škol. Abyste si to dokázali představit, můžete se třeba pomocí tance učit násobilku. Jo? Jsou to různé jako programy, kde se využívají techniky různých kreativních a uměleckých oborů k tomu, abyste se učili nějakou látku nebo nějaký předmět v rámci, nebo nějaký téma v rámci normálně základní školy. Jo. Takže tohle je to jakási forma zážitkového, projektového učení, který není o memorování, že jo, který je přesně o nějakým si i rozšiřováním nějaký jako imaginaci a podle příkladů dobré praxe ze zahraničí, ale už i teda z České republiky, kde se některé ty projekty jako chytily ve školách a tak to má velký jako pozitivní vliv na mnoho věcí právě třeba v té třídě, ať už je to přesně tady ten rozvoj tady těch kompetencí, tak to má obrovský vliv na jako inkluzi, na to, že ty děti nejsou jako v té soutěži známkovaní, ale že jsou vedení spíš ke spolupráci. No je to takový krásný prostě vzdělávací jako ideál a
tahle platforma, která tyhle ty organizace združuje, vlastně se snaží pomocí různých nástrojů jako tohle to tlačit jako do světa, jako, nebo uvědomovat vlastně školy, rodiče, celkově veřejnost o tom, že tyhle ty nástroje jsou hrozně důležitý součástí té agendy, té platformy je i jako vyjednávání na úrovni jako politik, kulturních politik, škol, vzdělávacích politik a podobně. No a když bych měla jít teda k tomu programu, který vznikl na základě té knížky a který podle mě jako myslím si, že úplně skvěle teď jako ilustruje přesně, nebo jako chceme jim, chci, aby jsme pomocí toho programu právě dokázali tady tyhle ty teoretické předpoklady, co teda to kreativní učení dokáže. Je to přesně ten moment, který vy dobře znáte, kdy se v rámci nějakého kritického designu nebo kritického myšlení používá design jako, nebo designové techniky nebo metodiky jako nástroj k něčemu jakoby dalšímu. Jo? Už to jako přesahuje to, že máme designéry a máme ty kroužky a ty děti se můžou od designéru učit nějaký know-how kreativní. Tady jsme zase už trošku jakoby v té rovině, že se posouváme vlastně k tomu, že ty designerské techniky a metodiky se dají využít právě pro třeba pro lepší pochopení dějepisu, chemii, přírodovědy a dalších předmětů. Když jsme s tím začali na začátku prázdnin, já jsem jako tušila, že to musí překlopit, ale neměla jsem absolutně žádnou představu. Jak to jako uděláme? Jediné, co jsem věděla, že si musím najít někoho z toho pajdáku a že chci, aby ty workshopy v těch školách nebo ten program vedli jako profesionální designéři. Já bych to samozřejmě mohla nějak asi i zvládnout vést jako lektorka, ale nepřišlo mi to vůbec zajímavé. Myslím si, že to setkání těch dětí s těma profesionálama přímo z té praxe může být daleko zajímavější. Pojďme prosím na další slide. Komu je program určen a jak bude probíhat? Je to program, který je teda určen pro druhý stupeň základních škol a víceletá gymnázia. Je to pro celý třídy. Cílem teda programu je představit ty rozmanitý polohy designu a je to ušitý na míru tomu školnímu vzdělávacímu programu, potažmo tomu rámcovému vzdělávacímu programu, který definuje ministerstvo školství. Když byste se na to koukli na web, tak je to tam všechno pěkně popsané, aby ti učitelé, kteří si ten workshop, který má podobu 90 minutového vlastně takového jako setkání s těmi designéry a designérkami, tak aby ty učitelé si to dokázali prostě jako zařadit, jako když si pozvou vlastně tyhle ty osobnosti do třeba do češtiny, tak co jim to přinese, jo? Takže díky vlastně té mé kolegyni z té pedagogické fakulty jsme tam teda rozvinuli to moje téma a přeložili i tady do toho diskurzu toho pedagogického, takže aby to mělo nějakou no, aby to prostě mělo nějaký úspěch. A budeme to, začínáme to dělat vlastně teďka od října. Už máme nějaké objednávky na workshopy, když půjdeme na další sled. Jo, tady je ještě nějaký jako benefity, nebo co z toho budou mít žáci učitelé, že jo, podívají se na téma probíranou látku, to jsem říkala vlastně nově pomocí té metodiky a těch různých technik designu se prostě kouknou na to téma, který mají v těch učebnicích jako z jiného úhlu pohledu, prostě z hlediska designu dále, že to tady rozvíjí ty zmiňované kompetence a co je prostě pro mě naprosto klíčový a to je to téma, nebo to je to, že nebo tak jsem nakonec nazvala i tady tuhle tu prezentaci. Pochopit design znamená pochopit vlastně svět v souvislostech, což si myslím, že je docela důležitá věc. Možná je to i odvážný tvrzení, ale já si myslím, že to určitě je možné. A právě to, že ten design zasahuje do všech oborů lidské činnosti, tak si myslím, že má naprosto nedílný postavení, může mít právě i v rámci toho základního vzdělávání v oborech, který zatím vůbec nemají
představu, že by mohli od designéra něco se dozvědět a nějak, že by mohl designér se svým myšlením nějak přispět. Když půjdeme další slide, já vám ukážu ještě velmi takhle rychle. Máme 4 pilotní workshopy, které teďka chceme nabízet školám. Ne samozřejmě jenom v Praze, asi už můžeme jezdit kdekoliv. Udělali jsme 4 a ušli jsme je na míru učebnicím a ročníkům. To bylo prostě naprosto stěžení, aby to někoho, nebo aby to ty učitele, nebo potažmo ty školy, nebo spíš ty učitele vlastně zaujalo. Jo. Tady je třeba dějepis 6. třída, kde se probírá pravěk, starověk a podobně. A tady je vlastně téma, který povede grafická designérka a cílem je vlastně se kouknout na obrázkovou komunikaci, jako, nebo obrázkové písmo, který stál vlastně na začátku vůbec vývoje písma abecedy. A chceme se vlastně podívat do pravěku, který ty děti vůbec nemají rádi, kde kdo právě říká, že pravěk to už je dávno pryč, ale chceme tam vytvořit tu paralelu nebo to uvědomění si toho, že emoji a současná vizuální jako komunikace obrázková je se, nebo tak, jak vzniká, nebo jak pracují vlastně designéři dnes, když vytvářejí tady tyto věci, že se jako vlastně pracují podle nějakých principů, jaký vlastně tvořili i pravěcí lidé, když že nacházeli tu vizuální komunikaci a vytvářeli si vlastně to obrázkové písmo, které potom jakoby vedlo k tomu, že vznikla vlastně abeceda. Takže to jsou jakoby paralely v tomhle směru. Každý ten workshop by měl být takovej, že to není ta přednáška. To jsem říkala už, že nechceme děti zatěžovat nějakou prezentaci, cílem je se s nimi jako bavit a buď pomocí i nějakých jako kreativních úkolů, kdy oni sami budou něco tvořit, jako třeba tady v tomhle tom workshopu, by měli sami se zabývat tím a vytvářet si prostě třeba návrh nějakého jako emoji nebo stylizovaného nějakého piktogramu nebo nějakého obrázku. A i s pomocí různých vlastně třeba nástrojů, který ovlivňují charakter toho vlastně obrázku nebo toho vizuálu. A chceme se s nima tvořit, chceme se s nima hlavně bavit, a hlavně nezahlcovat je nějakým. Chceme, aby se prostě na ten obor, který ta učitelka nebo ten učitel vlastně nějak předkládá, aby se na něj podívali taky z druhé části. A myslím si, že to bude a může být obohacující i vlastně pro ty učitele. Když půjdeme na další slide. Tady máme další workshop přírodopis do přírodopisu 7, kde se probírají živočichové a rostliny. Tam zase přijde produktová designérka, která se vytvoří s dětmi prostě jako by workshop na téma designérka příroda, kdy teda se budeme bavit o tom, jak vlastně příroda designuje takzvaně a jak se vlastně inspiruje přírodou jako lidská nějaká činnost, tvořivost a podobně. Tady v tomhle workshopu zase třeba bude taky takový jakoby kreativní úkol, další takový jako diskuzní vznikne. Ke každému tomu workshopu vzniknou specifický jako materiály, metodické listy, pracovní listy, které budeme teďka během toho půl roku, kdy to teda budeme zavádět v té škole, kdybychom to chtěli nějak testovat, opravovat a cílem je, aby třeba na konci třeba byl nějak jako ustálený koncept toho workshopu, který se pak může jako, který třeba do budoucna může využívat i učitel sám bez třeba i našeho přičinění. No a když půjdeme, mám tam poslední dva slajdy, abych už... No, zrovna jsem chtěla říct, že ať nám zbyde ještě čas na diskuzi. Tak to můžeme ukončit. Máme teda, jo, jako jsou tam ještě 2 ty workshopy, já to nebudu asi rozebírat. Je tam ještě do chemie, o přírodních materiálech a do češtiny, o designu publikací. Takže tím bych to teda jako ukončila. My jsme ten jeden workshop už měli možnost dělat na tabuku, ale já bych asi teda opravdu, já jsem to trošku přetáhla, to se omlouvám, spíš dala prostor pro nějaký dotazy. Tak.
Děkujeme teda za moc zajímavou přednášku. Dotazuji určitě hodně. Já bych teda možná, koukám, že jsou nějaké v chatu, tak možná bych se zeptala, jestli ti z vás, co položili dotazy v chatu, jestli je chcete paní Přidalové tady položit osobně, tak se klidně přihlaste. Nebo jestli je mám přetlumočit. Marek se hlásí, tak máte slovo. Děkuji. Já jsem teda do chatu dotaz nepokládal, ale chtěl bych se zeptat takhle přímo. Mně se ten koncept strašně líbí a vůbec ta myšlenka převést design vlastně do škol. Jenom mě napadá vlastně to v té souvislosti, když si vzpomenu na síť jako dětský leta, že prostě když jsem měl nějakou jako takovou příjemnou změnu a zvykl jsem si vlastně trošičku na ten přístup jako jiný než té tradiční výuky, tak co si potom myslíte, že to vlastně udělá s těmi dětmi v těch školách, když se zase budou muset vrátit zpátky do těch zajetých kolejí a už vlastně třeba přestane vyhovovat ta běžná výuka těch učitelů. Vy jste na to trošičku vlastně myslel, že říkáte, že do budoucna zvažujete i nějakou, jako, nějaké materiály pro učitele, aby na to mohli třeba nějak navázat a pokračovat v tom. Máte k tomu ještě něco dalšího pro nás třeba? No, tohle je samozřejmě otázka a řeší se to vlastně v té platformě pro to kreativní učení, jo? Že vlastně přesně je to něco, jako co ty školy vnímají jako takový zábavu. Jo? My si vás teď objednáme, vy vás umělce, designéry, a vy nám tady uděláte show a co pak ty nebohý děti, co se pak vrátí zpátky, že jo? Do těch lavic a teď co, že jo? Tak jako je to samozřejmě, jako je to věc, která se jako samozřejmě řeší a může způsobovat nějakou frustraci jakoby v těch dětech, ale já na to jako nemám jakoby odpověď, jo? Cílem je vlastně, a nejenom jako nás, jak jsem říkala, abychom prostě třeba vytvořili opravdu materiály, který, jako když to řeknu takhle jako blbě, abychom i těm učitelům vlastně nějak jako rozšířili jenom možnosti, které můžou využít, jo. Oni mají samozřejmě, a aby nás třeba nepotřebovali vůbec, jo. To by bylo taky super samozřejmě do budoucna, jo. Aby třeba ta organizace vůbec nemusela být, že by se to mohlo stát prostě nedílnou nějakou jako součástí, bylo by to samozřejmě skvělý, ale jako nedokážu vám odpovědět, jako co to všechno může jako by způsobit, jako uvědomujeme si tady tohle stono. Ale jako jakýkoliv další, jako jakýkoliv zpestření, jako moje dcera chodí tady do té školy, o které jsem teda mluvila, a mají projektový dny, vždycky se na to těší, že jo, mají projektový týden, pak prostě týden zase se učí normálně, no tak nějak ty děti z toho, nemám pocit, že by tím trpěla teda, jo. Děkuju. Já mám pocit, že touhle úvahou bychom možná brzy zapředli do nějaké širší úvahy o podobě současného vzdělávání, což asi teď nechceme. Takže se přesuneme asi dál. Viděla jsem, že se hlásili ještě někdo jiný, tak protože vidím, že v chatu jsou docela zajímavé dotazy, tak jestli, jo, pardon, vidím, že se někdo hlásí, ale bože můj, jak to mám zobrazit? Monika, ano, Moniko, máte slovo? Dobrý den. Mě by zajímalo, jestli o vaše služby mají zájem i tradiční školy, nebo jenom inovativní a alternativní. Protože, jak víme, ty tradiční školy bývají někdy zkostnatělé a zrovna tam bych viděla ten prostor na velké zlepšení. Tak by mě teda zajímalo toto. Děkuju moc. Jo, děkuju, to je samozřejmě dobrý dotaz. Naše škola je specifická v tom, že tam, kde teda my hlavně teď jako působíme, takže je to jako mix tradičních přístupů a různých jako alternativních, každý ten učitel se tam učí podle svýho. A je samozřejmě pravda, že teďka mám v mailu třeba nějaké objednávky na nějaké workshopy právě tady z toho programu, co je to vlastně design, a jako je pravda, že jsou to jako soukromí, třeba soukromí gymnázium, Montessori, jo, a takovýhle jako, takže jako přirozeně asi budou tady tyhle ty alternativní přístupy nebo školy. Ale ta naše škola, tam, kde teda budeme to určitě zkoušet jako prvně, tak to je normálně jako státní škola, jo. A ve spoustě státních škol se jako učí alternativně. Není to doménou prostě z nějakých specifických jako přístupů jako Montessori, Waldorf a podobně, jo. Takže
Nebojím se, že by to jako, ono stačí, aby se to jako podařilo a aby ten učitel to řekl druhýmu učiteli, že to bylo super a fakt si to může objednat kdekoliv. Skvělý, děkuju moc. Když se vám to podaří dostat to na základní školy, to klasický, tradiční, tak by to bylo super. Ale přes tu pedagogickou fakultu si myslím, že by to bylo ideální. A vlastně učit už ty studenty pedagogiky, aby se to pokoušeli začleňovat do výuky. No jasně, ten je toho fakt jako hodně, no, jako můžeme to rozvíjet, prostě velký úkol. Děkuju. Super, děkujeme za dotaz i za odpověď. Tak já teď možná předám slovo do naší učebny, jestli jsou tam nějaké dotazy. Díky za slovo. Tak zeptám se studentů, jestli se chtějí v rychlosti na něco zeptat. On tak vám už přiběhne s mikrofonem. Zatím to vypadá, že nikdo nemá žádné otázky. Tak možná tím, že my budeme muset za chvíličku končit, protože v téhle učení bude nejspíš další výuka. Tak se zeptám, jestli vás studenti třeba můžou kontaktovat, pokud je později něco napadne nebo budou chtít nějaké doplnění. Určitě, zároveň jsem chtěla říct, že kdyby se chtěl někdo zapojit, můžeme vytvořit i brněnskou buňku. My nemusíme tady sedět v Praze, že jo? Může vzniknout i nějaká brněnská sekce jako organizace, která může působit kde, jako i tam. Takže kdyby to někoho zajímalo, tak ať mě neváhá kontaktovat, na konci té prezentace je e-mail a nebo na webu designéři dětem. Děkuji, já myslím, že to studenty zaujalo, takže třeba se někdo osmělí a kontaktuje vás. Tak poslední výzva pro otázky tady v učebně. Tak z naší strany asi nic, tak možná se ještě můžeme podívat do chatu, ale opravdu během 2 minut bychom museli ukončit diskuzi. Tak já vidím, že v chatu jsou ještě nějaké dotazy, co zůstaly nezodpovězeny. Tak pokud je někdo chce přednést sám, tak ať se přihlásí, jinak já je teda přečtu. Tak je tady dotaz ohledně výuky dějepisu. Dobrý den, z vlastní zkušenosti vím, že téma jako pravěk a starověk jsou ve škole probírány celkem dost dopodrobna a často bývá vytýkáno, že o těchto starých dějinách toho víme mnoho a o novodobých velmi málo, například o Československu nebo socialismu. Tak jestli jste nepřemýšleli, že byste právě některá z tato témat zapojili do těch workshopů, které plánujete pro školy? Určitě, myslím si, že ta knížka anebo ten rozšířený pohled na design umožňuje vytvořit prostě desítky různých workshopů. Jo. Jako vůbec samozřejmě se zapojím současnosti, současné historie nebo blízké, jo. Takže vůbec s tím, jako říkám, tohle je tak jako, to jsou takový jako právě, jak jsme si zali jako pilotní, protože jsme hledali jsme něco, no prostě takhle. Nechci to rozebírat, samozřejmě. Takže odpověď je, že ano, ale nic konkrétního zatím. Já, no víte co, my to vyvíjíme, takže teď máme tyhle jasně. Tak, ale jako je možný dělat cokoliv. Myslím si, že je možný to naroubovat na jakýkoliv téma a dobu. Mhm. A plánujete takový vývoj do budoucna, nebo teprve si počkáte na to, jak se to ujme, nebo máte už nějaké dlouhodobé plány, jestli to teda není obchodní tajemství? No, jako já tady mám samozřejmě seznam témat, který jsme si udělali, nebo já jsem je vyselektovala z knihy, jsou to fakt jako desítky témat, jo, do různých předmětů. Ale prostě jsme pak zvolili nějaký ty nejvíc srozumitelný, jako, nebo srozumitelný. No prostě jsme zvolili tyhle 4 z nějakého, už nevím přesně proč, ale prostě tyhle 4. Aby jsme v tom pilotním projektu zastoupili od 6. až po tu 9. třídu, jo? Takže to bylo jako takhle, no. Dobře, děkuji za odpověď. Další dotaz z chatu je, proč vám připadá konkrétně grafický design důležitý pro rozvoj kreativity u dětí na základní škole? Není tato oblast dostatečně zastoupena základními uměleckými školami a kreativními kroužky? Nemyslím si, že grafický design a nějaké jako pochopení nebo rozvíjení tady tohohle z těch dovedností je důležitý
pro rozvoj jako vizuální gramotnosti. Tam bych mohla mluvit klidně o sémiotice, o tom jako učit se porozumět nějakým vizuálním sdělením. V kroužcích to není, většinou se řeší, je prostě jenom výtvarný nějaký věci, grafický design je o typografii a o i jako, že jo, písmu, o kombinaci textu, obrazu, reklamě, o spoustě věcech. A myslím si, že jako rozvíjí to nějakou vizuální prostě jakoby gramotnost v dnešní době, která je vizuální. Dobře, děkuji za odpověď. Tak pojďme poslední dotaz. Čas se nám krátí, bohužel. Plánujete spolupracovat i s dalšími institucemi věnujícími se vzdělávání, například s knihovnami? No, to jsme zatím jako... Já si myslím, že se dá vymyslet opravdu cokoliv, ale teďka prostě jsme soustředěni se tady na to. V dalším nějakým jako plánu je právě navázat nějakou jako větší, daleko větší a systematičtější spolupráci právě s těma školama, který nebo vzdělávají designéry, aby jestli to lze nedělat nějak systematicky, například tím, že oni budou mít lektorskou praxi a získají za to nějaký kredit a podobně, jo. Takže to je takový jakoby plán knihovny. Zatím jsme, jako teďka COVID nám ukázal, že je dobrý se zaměřit i na jednorázový workshopy, takže to teďka plánujeme dělat jako paralelně ještě s tím, že budeme dělat různý jednorázový workshopy, který třeba ne nutně musí být ve školách, ale může se nás objednat třeba knihovna nebo jiná instituce. Super, tak moc děkuji za všechny odpovědi i za přednášku ještě jednou. A jak teda bylo zmíněno, tak kdyby měl někdo ze studentů zájem o tady tu problematiku, tak může se ozvat a stát se zakladatelem. Není problém. Tak já děkuji za pozornost. Tak jo, tak tímto bychom... Moc děkujeme za přijetí pozvání, tak tímto bychom to tedy pro dnešek ukončili. A mějte krásný zbytek dne. Dobře, zdravím do Brna, děkuju, naschle. Naschledanou.